tady Tomáš Holčík z CESu a toto jsou hodinky Huawei Watch, které budou extrémně drahé. Budou stát $599 do $600. To je kategorie skutečně těch náročných Apple hodinek. Cílovou skupinou jsou tady ženy. Ale popravdě ty hodinky jsou docela tlusté, takže to nebude příliš bodovat. U těchto těch je ale důležité, že tady ta luneta je obskládaná Swarovski krystaly. Jinak tím pádem to vypadá velmi exkluzivně, ale jinak to jsou klasické Huawei hodinky z Android Wear. A to jsou tedy ty dražší. Tady případně jsou ty levnější, ty budou stát jenom v úzovkách $499, tedy za $500, řekněme tedy něco okolo 15 000 u nás. Ty mají jenom takový trošku zvrásněný povrch okolo displeje, chybí jim tedy ty Swarovski krystaly, ale také to jsou tedy podobné hodinky jako ty klasické stříbrné Huawei Watch. To jsou tedy dva nové modely hodinek od Huawei, které cílí převážně na ženské zákazníky.